Ahoj, lidé dobří. Tak jdem něco dělat. Tady mám zbytky hlávkového zelí. Tak si ho na tom mém stařičkém struhadle postrouhám. A ty listy už odpadávají, ty budu muset pokrájet. Pokrájet nožíkem. Tak tady mám pokrouhané to zelí. Tak si ho okořením, mým oblíbeným kořením zlatý kuře, protože s tím zelím budu dělat kuře. Tak aby to bylo jednotný. Ono toho koření stačí malinko, ono má dost velkou sílu. Zároveň je to i dost slaný, takže opravdu stačí trošinka. Tak, promícháme. Tady mám vymaštěnou zapékačku, tak si to do ní všechno vyklopím. Pěkně rozprostřu a budeme pokračovat dál. Mám tady dvě středně velké brambory. Ty si oloupu. Tak a oloupané brambory si nakrájím na zhruba tak půl centimetrové plátky. Teď si ty plátky vyskládám na to zelí. Utíkají mi z ruky bramborky. Utíkají mi z ruky. No úplně přesně, podívejte se na to, jak to vyšlo krásně, přesně, jak kdybych to měla vypočítaný. Tak, ty brambory taky se pokusím jemně poprášit tím zlatým kuřetem. Tak. Na ty brambory si teď vyskládám kuřecí paličky. Tak.
tady je něco zapomenutého, to tam nechci. Tak. Zakápnu olejem. A opět opatrně zlatý kuře. Tak. Troubu mám na 180. Přikryju pokličkou a jdeme do trouby. Ještě jsem zapomněla podlít trošinku vodou, tak to se dá ještě napravit, protože ono to kuřátko nemá z čeho pouštět šťávičku, tak trošičku té vody tam dám. No, tak to by mohlo stačit. Pokračujeme v pečení. Ale už teď to nádherně voní. Tak, pekla jsem hodinku. Kuřátko si přece jenom pustilo šťávičku. Tak jdem odklopit víko. Samozřejmě, kdo chce vypečenější kůžičku, tak bez pokličky si dá ještě na 10 minut a 200 stupňů pekáček do trouby, ale já to až tolik už nemůžu mít vypečený. Já se musím spokojit tady s tím, jak to mám. Tak, tady mám talíř a pokusím se nějak si to na ten talíř nandat. Tak. No a teďko, jak se dostanu k těm bramborkám? Ti musím přendat takhle sem. Tady mám jednu kořeněnou. Tady mám jednu kořeněnou. Tahle by taky mohla ještě být kořeněná. Tahle taky. Tak, tam máme bramborky. A teď se musím dostat k tomu zelíčku. Pojď, neboj. Neboj se nic. To je šťávičky. To je šťávičky. Bála jsem se, že bude málo. A je jí dost. Tak teď to zelíčko. By mohlo prozatím stačit. Tak. Teď
bych to mohla dát zase trošku srovnat. Bramborky takhle. Tak a tu paličku. No, to by mohlo být tohle to. Taky takhle. Tak. Tak. No. Ale jdi tam, neříkej, že ne. Tak, porcičku jsem si nandala. Tak, a tady máme zase naše tři v jednom kuře, brambor, hlávkové zelí. Všechno pečeno v jednom pekáčku. Dobrou chuť!